Církevní restituce je jeden z velmi komplikovaných bodů poslední nejnovější politické agendy. No, je velmi sporný. Je velmi sporný z důvodu, co tedy skutečně bylo církevní, co tedy skutečně navráceno má být, v jakém horizontu, kolik to má stát. Já bohužel odmítám tezi, která se velmi zjednodušeně používá, co bylo ukradeno, nechtě vráceno, protože pak musím mít na mysli, že to byla nejen církev, ale byly to drobní živnostníci, byly to středně velké firmy, byly to velké firmy, kterým kdysi bylo komunisty zabaveno veškeré jejich vlastnictví a vráceno jim pravděpodobně nikdy nebude. Byli to sedláci, zemědělci, soukromí, kterým také nebude vráceno to, co jim zabaveno bylo. No, došlo-li k tomuhle tomu rozhodnutí, no tak uvidíme, jak se to bude celé vyvíjet dál. Nicméně rád bych poukázal na to, že i církev byla součástí těch 40 let komunistického režimu v České republice nebo v Československu a tudíž by měla i ona nést náklady těch 40 let. Není žádným výjimečným segmentem společnosti.